se Gender Studies, předpokládám, že nás všichni znáte, ale kdybyste nás neznali, tak pak ještě se rádi představíme nějak víc. Každopádně my jsme se tady dneska sešli v rámci akce Úterky s knihovnou Jiřiny Šiklové a dneska se budeme bavit o historii ženském prostřednictvím Fondu Evropského hospodářského prostoru. Tak a já rovnou to vykopnu s první otázkou, která bude mířit asi hlavně na moji kolegyni Marii Koval, která je jednou z našich hostek, které jsou všechny historičky. Já vás ještě nejdřív možná představím, aby to bylo jasnější. Po mé levici je Marie Koval, vedle ní sedí Marie Bahenská a vlevo úplně Milada Sekyrková. Tak. Dobrý večer a já se teda rovnou zeptám na to, jak vlastně vznikla ta myšlenka výstavy, kterou jsme přichystali. Tak děkuju za otázku. Vlastně v souvislosti s tím projektem, který Agáta zmiňovala, tak my máme tady vlastně archiv Elišky Krásnohorské vlastně z části její pozůstalosti, takže opravdu dobové vlastně dokumenty z té její pozůstalosti a snažíme se vlastně nyní ten archiv vlastně nějak rozstřídit. Právě s Miladou Sekyrkovou společně spolupracujeme a ty archiválie nějak utřídit a digitalizovat postupně. A vzhledem k tomu, že vlastně součástí celého toho projektu je několik vlastně aktivit i v rámci nějaké komunitní spolupráce, tak jsme chtěli vlastně zpřístupnit, ukázat nebo zviditelnit trošku víc naší knihovnu a ukázat vlastně, jaké zajímavé věci tady máme, že opravdu nejen, že toto je jako genderová knihovna se zaměřením na feministickou třeba literaturu, ale že tu máme i právě dobové dokumenty z dějin českého ženského hnutí, že jsou to opravdu zajímavé věci a že kromě třeba literárního archivu Památníku národního písemnictví jsou tady právě takové jako perličky, které samozřejmě můžete vidět třeba část, jsme z nich vybrali i vlastně s kolegyněmi tady v naší vitrínce na chodbičce, tak až třeba se budete potom po skončení diskuze chtít projít, tak jste určitě vítány si to prohlédnout. No a samotná ta výstava Ženy mohou vlastně nese podtitul Vzdělání k nezávislosti a jde vlastně o to, že jsme chtěli ukázat vlastně trošku jako historii té ženské vzdělanosti u nás, která vlastně souvisí opravdu s nějakou klíčovou rolí té postavy Elišky Krásnohorské, o které si myslím, že samozřejmě mnoho lidí ví, že to byla vlastně spisovatelka a velká básnířka, žena velice jako zajímavého osudu, ale možná už málo kdo třeba četl její díla konkrétní, anebo už málo kdo ví, že třeba opravdu stála za tím, že ženy mohly začít studovat jak na středních školách, tak posléze i na univerzitách u nás. Takže vlastně ukázat nějakou jako klíčovou roli v těch dějinách té ženské vzdělanosti. A zároveň ještě možná bych ráda zmínila, že což už částečně tady zaznělo, že spolupracujeme i s Národní univerzitní knihovnou na Islandu, takže kteří vlastně spravují podobný archiv dějin ženského hnutí, takže i s nimi takhle jsme navázali takovou hezkou spolupráci, takže jsme se tak navzájem obohacovali, jak s tímhle můžeme pracovat. No a co se týče toho samotného archivu, k tomu se třeba ještě můžeme dostat v průběhu, ale máme tu opravdu zajímavé věci. Vlastně se jedná primárně možná o dobové fotografie, ale i rukopisy. Máme tu pozůstalosti i některých dalších zajímavých žen, o kterých možná ještě pak bude taky řeč a o kterých se můžete dozvědět částečně na té výstavě, která je právě teďka na... Už mluvím dlouho, takže... Ty pozvánky na výstavu na náplavce, tedy hnedka pod náma, když se běhnete schody, tak ji uvidíte a zároveň výstavu ve vitrínce, na kterou nemusíte se běhat schody, ale stačí vyjít těma dveřma. Ale možná bych udělala krok zpátky a trošku zarámovala to naše téma, protože ty jsi mluvila o emancipaci, vzdělávání, o Elišce Krásnohorské, ale jak vlastně vypadala ta doba, kdy se ženy domáhaly ať už volebních práv nebo práv na vzdělávání a jak vlastně... Asi v tom nebyla Eliška, předpokládám, úplně sama, ale těch žen nebo těch lidí, kteří tohle téma propagovali, tak bylo víc. Předpokládám, že to je otázka asi hlavně na Marii Bahenskou, která napsala knihu Počátky emancipace žen v Čechách, která je taková učebnice lidí z genderových studií. Dobrý večer ještě jednou, tak moc děkuju. Mnohé, co je v té knižce, bych už dneska napsala úplně jinak a něco bych do ní možná nenapsala vůbec, jak už to bývá. Ale máte pravdu v tom, že Krásnohorská v tom nebyla sama, co se týká úsilí o dívčí studium. A kdybych měla jenom ve stručnosti shrnout, v čem
spočívaly základy nebo začátky ženské emancipace v českých zemích, mohla bych říct, že emancipace šla ruku v ruce se vzděláním nebo s úsilím o vzdělání. Vzdělání žen bylo předpokladem k tomu, aby o tu nezávislost a emancipaci usilovat mohly. A zároveň jim ta emancipace měla umožnit vzdělání dál rozvíjet. Je to taková trošku kvadratura kruhu, ve které se točíme, ale skutečně to tak bylo. A české země z hlediska ženské otázky, ženských témat na veřejnosti, skutečně tu osvětu a vzdělání preferovaly. Tam bylo dominantní. A počátky všeho jsou někdy ve 30. 40. letech 19. století, mám-li mluvit o měšťanských ženách, protože hlavně jich se ta otázka emancipace týkala. Dřív, než přišly vzdělávací spolky, scházely se ženy v takzvaných salonech, na pravidelných schůzkách měšťanských domácností. To bylo v době, kdy spolková legislativa vlastně ještě neexistovala, nebo minimálně ji nemohly využívat ženy pro zakládání svých spolků. Ale i tahle etapa byla hrozně důležitá, protože to byl první krok z těch uzavřených domácích světů. Teď mluvím o generaci, ke které patřila Bohuslava Rajská, ze které vzešla Magdalena Dobromila Rettigová, nejenom kuchařka, ale taky i spisovatelka. Je to doba Johany Fričové, Honoraty Zappové, což jsou jména, která dneska se v těch dějinách 19. století bohužel dost ztrácejí. To je takový velký dluh vůči ženským osobnostem v historii, zvlášť v těch počátcích. Většinou víme, že Johana Fričová byla manželka advokáta Friče, Bohuslava Rajská manželka básníka Čelakovského, ale je to vlastně takové to profilování se jinou cestou, ne svým vlastním dílem. Tohle byl tedy takový ten první krok, první doklady o tom, že ženy se chtějí nějak uplatnit a prosadit i sami, především v oblasti třeba literární tvorby, recitace, znalostí hudby, výtvarného umění, to, co měla vlastně umět taková ta správně vychovaná měšťanská dívka. No a pak přišla 60. léta, která přinesla do řešení ženské otázky úplně jiná témata, úplně novou generaci žen, už smýšlejících výrazně moderněji, možná bych mohla říct i trochu radikálněji než ta generace jejich matek a babiček. A začaly vznikat spolky, které někdy měly ve svých stanovách jako první bod přímo řečeno, že jsou spolkem osvětovým a vzdělávacím. A cílem těchto spolků nebylo tu emancipaci představit jako nějaké hnutí protimužské, postavit ten vztah na bázi boje žen proti mužům. To v Čechách nikdy takhle nefungovalo, minimálně v tom 19. století ne. Ale mluvilo se o tom, že žena má být soběstačná ve smyslu hospodářské nezávislosti, že se má být schopná o sebe postarat, pokud ovdoví, pokud osiří, pokud zůstane neprovdaná. Tohle všechno byl problém. Problém, dneska bychom řekli, sociologický, demografický. Těm měšťanským ženám, které se nevdaly, nesplnily tu tradiční ženskou roli, žádná příznivá budoucnost je nečekala. Takže tady z té skupiny žen, těch měšťanských žen, často nepříliš majetných, vzešla poprvé ta otázka nebo požadavek, aby získali vzdělání, kvalifikaci a nebyly finančně závislé na jiných osobách. A tohle se rodí v těch 60. 70. letech, kdy začínají být zakládány odborné kurzy, školy, buď v rámci spolků, nebo je zakládají města, obce. A z nich pak vyrůstá ta generace žen, která tu pomyslnou štafetu zase posouvá. V momentě, kdy ty ženy dosáhly na tu příčku odborného vzdělání a dejme tomu maturity, pak přichází další generace, která už volá po volebním právu, po rovné příležitosti při hledání zaměstnání, ale vždycky v tom podhoubí je právě ta linka vzdělání. Napřed jsou to ty absolventky středních škol, pak vysokoškolačky, které obvykle jsou zároveň těmi mluvčími ženských práv.
tak aspoň takhle v kostce a předávám štafetu nebo otázku dál. Tak moc krát děkuju takhle za ukotvení celého toho kontextu a nemůžu se nezeptat asi nejvíc Milady Sekýrkové. Tady skloňujeme pořád vzdělání a vzdělání a to, co bychom měli vědět v rámci ženské vzdělanosti, je určitě nějaká historie nebo nějaké příběhy kolem prvního dívčího gymnázia ve střední Evropě, doufám, že to říkám správně, kolem Minervy. Řekla byste nám, jak vlastně vznikalo gymnázium Minerva a jaké peripety z jeho počátky a počátečním fungováním byly spojené? Tak já bych možná ještě malinko nejdřív doplnila, že vlastně ta velká změna od těch 40. let do 60. let, jak si souvisí s celkovou změnou v té velké politice v uvozovkách. Po roce 1848 vznik občanské společnosti, kdy tady začíná vznikat poměrně silná skupina té střední vrstvy, řekněme, což jsou rodiny, které jejichž muži teda v první řadě vstoupili do politiky, vstoupili do veřejného života, měli manželky, měli dcery a ty se právě chtěli uplatnit. Eliška Krásnohorská, abych se držela tématu, které mi bylo přiřčeno, se narodila ve 40. letech, to znamená v té době, kdy ještě nebylo možné žádné vyšší vzdělání, narodila se do rodiny řemeslníka, sice poměrně dobře situovaného, ale ta rodina prošla jako lepšími i horšími obdobími. Ona byla sama sedmé dítě vlastně v té rodině od jeho druhé manželky a vyrůstala a vlastně v době puberty zhruba zjistila, že bude mít asi celý život velké zdravotní problémy, takže stále to byla ještě doba, kdy pokud teda neměla perspektivu se vdát a s těmi zdravotními problémy ta perspektiva nebyla, tak právě si musela hledat cestu úplně jinou. Ona se zhlédla nebo našla svůj velký vzor v Karolíně Světlé, která byla o generaci starší, vlastně byla už známa i v tom veřejném životě, kam vstoupila prostřednictvím svého manžela. Byla známá jako spisovatelka a vlastně Eliška, když dospěla, odešla od rodiny, osamostatnila se a vlastně začala jako svoji hlavní myšlenku nebo jako svoji velkou myšlenku se snažit prosazovat právě to vzdělání. Je pravda, že Minerva, která vznikla v roce 1890, byla o několik měsíců před ostatními vlastně prvním gymnáziem, dívčím gymnáziem, klasickým gymnáziem ve střední Evropě a vlastně tehdy to byla podmínka absolvovat klasické gymnázium, absolvovat maturitu z latiny a z řečtiny, což právě byl ten velký znak nebo ten důležitý znak klasických gymnázií vedle těch reálních, které už v té době také existovaly, aby mohly dívky nebo aby mohli absolventi, teda v téhle době zatím chlapci, postoupit na univerzitu. Ona vlastně strhla pro tu svoji myšlenku poměrně velké množství lidí, mužů i žen a na základě řady peticí se v průběhu první poloviny roku 1890 právě podařilo dostat tuto ideu až do Říšského sněmu a prostřednictvím Karla Adámka, tehdejšího poslance, vlastně byla přednesena ta myšlenka, požadavek, aby bylo gymnázium založeno, což úplně nenašlo nejprve odezvu, proto byl založen spolek jako soukromý spolek a gymnázium pak bylo otevřeno v září 1890 jako soukromé gymnázium. Možná jsem to vzala trošku rychle, těch peticí byla řada akcí na podporu Minervy, ale důležité je, že tedy na konci září 1890 bylo tady nedaleko u svatého Vojtěcha gymnázium skutečně otevřeno. Předtím proběhl řádný zápis, jako na všechny ostatní školy. A ačkoliv řada i předních politiků nevěřila, že bude mít tahle myšlenka nějakou odezvu a stalo se tak tedy a vlastně přes 50 dívek nastoupilo do toho prvního ročníku. Na konci září 1890, protože jsme v roce velké povodně v Praze, takže vlastně na všech školách nebo na většině škol se zpozdil zápis a gymnázium Minerva opravdu se spustilo jako pětileté tehdy s tou myšlenkou, že opravdu jako na jeho po jeho absolvování, teda po absolvování těch pěti let, první ročník měl být přípravka, kdy vlastně ty dívky měly zvládnout to, co chlapci měli zvládat během 4 let na 4letém gymnáziu a ty další 4 roky potom měly studovat jakoby vyšší gymnázium, už opravdu připravující k maturitě, takže vlastně tímto způsobem pak opravdu bylo spuštěno. Nevím, kam až dál se mám pouštět, možná zase předám slovo, abych nemluvila dlouho. Mě napadá možná jenom doplňující otázka, nevím, na kterou z vás, ale proč vlastně bylo potřeba několik petic k tomu, aby se otevřelo nové gymnázium? Co vlastně byly ty argumenty, proč se to zdržovalo nebo proč to dlouho možná ani nebylo téma?
Tak on to byl tehdy obvyklý způsob vlastně prosazování nějaké nové věci, nejen pokud šlo o tady právě dívčí vzdělání, ale i o řadu dalších požadavků, které zešly třeba z té zemské úrovně nebo zase ještě z nižší úrovně a chtěli se dostat výš, tak nejprve museli teda prokázat nějaký zájem veřejnosti o tu otázku nebo o ten problém a to se právě řešilo zpravidla tedy v té druhé polovině 19. století prostřednictvím petic. Tak moc krát děkuju za doplnění. A vy jste říkala, že absolvování tohoto gymnázia tak bylo zásadní pro to, aby ženy vlastně mohly vůbec vstupovat na univerzity. Proč tohle bylo zajímavé téma, nebo proč vlastně se chtěli dostat na ty univerzity, co jim to všechno umožňovalo a jak vlastně vypadaly ty počátky vstupu žen na univerzity? Bylo to tak, že se otevřelo gymnázium, pak první ženy absolvovaly a až v tu chvíli se jim otevřely brány univerzit, nebo jak to vlastně mám představit, kdybych já v té době studovala a chtěla jít na univerzitu, tak co by mě čekalo? Nevím, na kterou z vás je to dotaz, možná se klidně. Tak jestli to ještě můžu doplnit, určitě. Tak v téhle době, v roce 1890, pokud byste studovala na Minervě, tak byste ještě vůbec neměla žádnou jaksi naději nebo jistotu, bych řekla, že na té univerzitě budete studovat, protože v rámci Habsburské monarchie to nebylo ještě možné. Vlastně v té době u nás byly v českých zemích dvě absolventky zahraničních švýcarských univerzit, dvě lékařky, Anna Bayerová a Bohuslava Kecková, které právě vystudovaly ve Švýcarsku. Bayerová se potom u nás nějakým způsobem uplatnila, Kecková ne, protože ženy na této pozici nebyly ještě vůbec přijímány a vlastně teprve jaksi úspěch gymnázia Minerva a další gymnázií, které v zápětí začaly vznikat v Krakově, ve Vídni, vlastně ukázal, že je o studium zájem, ale když první absolventky odmaturovaly na Minervě v polovině 90. let, tak stále ještě to nebylo možné. A zase pomocí další petiční hnutí vlastně ukázalo, že ten zájem opravdu je a to vedlo potom k rozhodnutí v roce 1897 otevřít studium na filozofických fakultách nejprve pro dívky a o 3 roky později na lékařských fakultách. Monarchii. Ještě bych teda úplně nakonec k tomu podotkla, že oni vlastně na to ty dívky šly trošku oklikou už potom v roce 1895, kdy si domlouvali soukromé mimořádné studium jak na české, tak na německé univerzitě v Praze, kdy oni osobně obcházeli jednotlivé profesory a ptali se jich, jestli jako dívky mohou jako hospitantky mimořádně na ty přednášky chodit. Někteří profesoři jim to umožnili, jiní ne. Zajímavé, no by mě zajímalo, jestli potom se jim nějakým způsobem počítali jejich tituly, nebo jestli to vzdělání někdo akceptoval, jak to vlastně fungovalo. Já to navážu a doplním na kolegyni. Ten statut hospitantek byl tenkrát jediný možný, ale strašně nevděčný. To byl oficiální název té studentky. A znamenalo to, že oni, pokud se teda prokázali maturitou, jak tady bylo řečeno, museli získat souhlas konkrétního vyučujícího, že ho nebudou rušit v té přednášce. Ti, kteří odmítali, některé ty argumenty byly až k smíchu. Třeba to, že nemají v posluchárně dost židlí. A pak takový tradiční argument byl ten, že by rozdělovali pozornost mužů v posluchárnách. Pro argument, který se někdy objevoval, byl zas obrácený, že budou kultivovat to mužské prostředí a že se i ti mladíci budou chovat slušně, pokud mezi nimi budou studentky. Tak pravda byla asi vždycky tak někde na půl. Ale ten statut hospitantek opravdu pro ně neznamenal nic. Oni odmaturovali ty dívky. Byl rok 1895 a vlastně perspektivu krom případného studia v zahraničí tady žádnou neměli. Takhle aspoň zůstali v kontaktu s tou univerzitou. A v momentě, kdy se otevřely ty brány univerzit oficiálně za té podmínky složení maturitní zkoušky, tak se snažili získat uznání těch let, kdy chodili jako hospitantky. A zase to je jako takový docela zvláštní postoj. Oni předtím nesměli být nikde vedené jako v seznamu těch studentů, nesměli být zkoušené, skládat zápočty. A teď najednou za 2 roky měli získat doklad, že tohle absolvovali, aby mohly být uznány ty roky, kdy hospitovali. V případě lékařské fakulty se jim to ale povedlo, takže tam pak ta první promoce byla už v roce 1902, když v roce 1900 mohli nastoupit. Takže hospitantka byla před tím řádným studiem a pak ještě byly přijímány ty dívky vlastně jako studentky mimořádné, právě protože ne všechny měly maturitu z řečtiny a z latiny.
řádné studentky by měly být ty, které už tu maturitu měly takhle složenou v plné šíři, ale to už zase takový rozdíl nebyl. Většině z nich pak během toho studia ten statut, jestli to byly mimořádné nebo řádné studentky, nic nezměnil na absolvování. No a opravdu to byly napřed tyhle dvě fakulty, které přijímaly ženy, to znamená jenom filozofická a lékařská. A tak to vlastně zůstalo až do rozpadu monarchie. Na práva mohly první studentky přijít v roce 1918 po skončení války, to byl takový ten první válečný semestr. Technika přijímala od roku 1920. A nepříliš radostně nutno říci, co dokládají ty dobové dokumenty a zápisy ze schůzí, že žena na technice bylo něco velmi udivujícího. Na filozofických fakultách tam se předpokládalo, že pak z nich budou učitelky, překladatelky, novinářky, čili ty profese, které ladily s tím, čemu se říkalo ženská role nebo ženská zaměstnání. Ale u těch právniček a techniků to přece jenom už bylo horší. Myslím si, že dědictví tohohle rozdělení se asi neseme i dodnes, když se podíváme na to, kolik studentů a studentek je na kterých fakultách. Vy už jste tady zmiňovali spoustu jmen různých žen. Napadlo mě, možná je to otázka hlavně na Marii, která se tady prohrabuje s archiváliemi a snaží se je digitalizovat a nějakým způsobem uchovávat. Je nějaký systém toho, jak o jména tady těch žen nepřijdeme, nebo jakým způsobem si můžeme připomínat, aby nezapadly v historii? No, děkuji, to je taková velká otázka a myslím si, že o tom je celá asi možná historie jako feminismu a gender historie vůbec, ale určitě, jako když bych se měla držet teď třeba konkrétně toho našeho archivu a i vlastně té výstavy, kterou jsme zmiňovali, ženy mohou, tak jsme se právě chtěli vlastně jako představit životy i dalších žen, že ano, Eliška Krásnohorská nám přijde jako taková ústřední postava, kterou bychom chtěli jako představit v nějakém širším prostě světle. Myslím si, že tady vlastně zaznívaly i docela zajímavé nějaké střípky z jejího života. Ještě bych jako ráda dodala, že vlastně třeba teď jsem si tady vzala sebou na pomoc tady její paměti, třeba z našeho archivu, co přinesla léta. Je to vlastně strašně zajímavá kniha a já sama, která, když jsem si to pročítala, tak myslím si, že mě to tak jako i zbouralo nějaké moje vlastní stereotypy, jak asi třeba ona přemýšlela, nebo jaká byla doba vlastně těch žen. A musím říct, že třeba ty její paměti jsou psané vlastně takovým docela jako i humorným stylem. Měla takový vlastně jako břitký humor, bych si až jako dovolila tvrdit, a mluví o strašidlu emancipace tehdy. A vlastně taková jako dost šarmantní, mluví o té potopě, když se otevírala tehdy vlastně Minerva, takže tam museli stát na lodičkách, že se vyhrnovala ty sukně a jak zachraňovali to prostě celoživotní dílo. A takže i takováhle literatura si myslím, že je pořád jako inspirativní. A ten život té Elišky Krásnohorský je opravdu jako fascinující. Sama vlastně i ona byla velice aktivní vlastně v tom hudebním světě a byla velká překladatelka, což se taky málo ví. Přeložila i třeba Bizetovu Carmen operu z francouzštiny. No a kolem ní ale se samozřejmě tvořil okruh těch vlastně dalších zajímavých žen a my třeba máme u nás v archivu pozůstalosti takové trojice žen, které jsme nazvali i vlastně v jednom z těch panelů na té výstavě Probudilé ženy města pražského. A to právě s odkazem na vlastně to, co píše Eliška Krásnohorská v těch svých pamětech, kdy prostě tady to sousloví Probudilé ženy vlastně o tom mluví, o nějakých jako pokrokovějších osobnostech. A já bych chtěla zmínit vlastně trojici jmen. Jedna z nich je teda Anna Rypáčková, což byla naše první diplomovaná zdravotní sestra v Čechách. To je velice zajímavá osobnost, která mimo jiné byla třeba zapojená do toho, i že během druhé světové války posílala třeba balíčky do Terezína, pomáhala vlastně vězněným rodinám, ukrývala lidi před gestapem. Sama následně potom byla i zatčena a vlastně perzekuovaná, skončila i v koncentračním táboře v Ravensbrücku. Zároveň byla ošetřovatelkou Tomáše Garrigua Masaryka. Máme tady třeba i její dopis, který posílala vlastně Masarykovi, její fotografie a celkově ten osud, to by bylo jako vydalo podle mě na nějaký celovečerní film, ale velice zajímavá osobnost. Potom máme Marie Kalmu Veselou, rukopis třeba o jejím životě, který se psal její bratr, další památky vlastně z jejího života. Byla to básnířka, spisovatelka,
operní pěvkyně taky, zároveň organizovala spoustu kulturních aktivit, koncertů moderní hudby, tehdejší moderní hudby. Zasloužila se třeba o to, že se začaly hrát opery a vlastně díla Leoše Janáčka v Národním divadle. Třeba zasloužila se konkrétně o uvedení opery její Pastorkyně v Národním divadle a sama to byla tehdy taková velká vlastně historka, kdy sama doufala, že poté, co teda pomůže Janáčkovi s uvedením této opery, že si sama jakožto sopranistka zaspívá tu titulní roli Jenufy, což se nestalo, potom se nějak přestali bavit chvíli s Janáčkem a tak. Je zachována jejich korespondence a jsou opravdu zajímavé ty zajímavá ta její díla. A potom bych ještě zmínila třetí ženu, kterou je Vlasta Roztočilová, což je možná ještě méně známé jméno z těchto tří. A to je taková významná žena, která vlastně její život je spojen právě i s Minervou. To byla profesorka matematiky na Minervě. A díky ní vlastně máme vůbec tyhle zajímavé archivály tady u nás Gender Studies a v knihovně Jiřině Šiklové. Protože vlastně její příbuzný byl profesor archeologie Jan Bouzek a ten tehdy v roce 1997 přinesl část té pozůstalosti vlastně té Elišky Krásnohorské a spolu s tou pozůstalostí Vlasty Roztočilové k nám do Gender Studies. A teď jak vlastně souvisí ta Vlasta Roztočilová s tou Eliškou Krásnohorskou, kromě té Minervy, protože ona byla vlastně mimo to, že teda byla i spisovatelka a ta učitelka, tak ale byla poslední opatrovatelkou opravdu vlastně Elišky Krásnohorské, pomáhala jí vlastně jako dožít, byla taková jí blízká přítelkyně, která se o ní starala. Takže máme i její díla a vlastně pozůstalost po tady této významné ženě. Tak to jsou jenom takové třeba tři osudy, ale jak jako dostávat do povědomí tato zapomenutá jména, to myslím, že jako velká otázka, to je úplně na jinou asi debatu možná skoro. Možná bych jenom ještě zmínila poslední věc a to je, že vlastně součástí tady celého toho projektu je i, že plánujeme vyvinout takovou online encyklopedie vlastně významných žen, právě těchto men, různých průkopnic v těchto různých odvětvích, co tady byly zmiňované, takže to bude nějaká další aktivita a nějakým dalším takový dlouhodobější cíl, co bychom rádi přispěli právě proto, aby se tato jména nezapomínala. Možná, jestli vás rovnou napadají další příběhy dalších zajímavých žen z tohoto období, klidně pojďte rovnou přidat. A zajímalo by mě, jak vlastně, možná na nějakých drobných příbězích, kdybychom se ukázali, co byly ty otázky každodenní, které vlastně ty ženy řešily, nebo jak vlastně probíhalo to jejich fungování, setkávání se, přátelení a společné vzdělávání. Můžu ještě úvodem k tomu jednu věc, jak jste mluvila o tom, že Krásnohorská je ženou nesmírně inspirující. Mě přitom napadly dvě takové její věty nebo taková tvrzení, která jsou mimo jiné taky i v těch pamětech nebo i v jejich dopisech, která svědčí o tom, jak ona byla nesmírně zdatná, vytrvalá, ambiciózní při tom svém úřednickém, ani nesad sporu, spíš vyjednávání na pražské radnici, když se snažila prosadit tu myšlenku o gymnáziu, tak s oblibou používala výraz, že člověk se nesmí vzdát a když ho vyhodí dveřmi, musí se vrátit třeba třikrát zpátky oknem. Takže tohle byl její postup při jednání s úřady, který ona jako zjevně uplatňovala. A potom, když zase dávala k lepšímu to, jak prosazovat ta ženská práva a zase používá takovou básnickou metaforu, tak říkala, že v Čechách nejsou podmínky pro nějaký velmi radikální boj, jak ho známe třeba z Anglie od sufražetek, a že by se mělo vzít v úvahu to, jak máte širokou bránu a jak naložený vozík se slámou do té brány chcete, jak tou bránou chcete projet. A že je lepší projet třeba třikrát s malým vozíkem a s malým nákladem, než to zkusit najednou, když je prokazatelné, že ta brána je menší než náklad. Takže tyhle její postřehy nebo takový způsob uvažování svědčí o tom, že to byla opravdu jako dáma na svou dobu zajímavá. A jenom k těm osobám, já bych zmínila jedno jméno, byla bych určitě celá řada, třeba Marie Zdeňka Baborová, což byla první dáma, která promovala v Praze na Filozofické fakultě v roce 1901, první doktorka filozofie,
Její pozůstalost je z části v muzeu v Čelákovicích dneska. Muzea jsou v tomhle směru taky takovým zajímavým zdrojem informací. Bohužel je to někdy hledání jehly v kupce sena. Většinou jsou to místa spojená s životem těch žen. Anna Baborová, Marie Zdeňka Baborová se do Čelákovic odstěhovala za manželem, ale předtím měla lidově řečeno našlápnuto na velmi úspěšnou kariéru vědeckou v oblasti botaniky, zoologie nebo biologie. Po svatbě se začala věnovat víc dětem a ta vědecká kariéra její se přesunula spíš do psaní, do odborné tvorby. Podílela se na spoustě učebnic nebo vědeckých děl. Studovala třeba u Antonína Friče taky, mimo jiné, který velmi velmi chválil, takže tahle první generace vysokoškolaček si určitě zaslouží připomínání a zmínku v takových těch takzvaně velkých dějinách. Jestli no, určitě ještě doplní další. Oni to neměli těžké, teda lehké, tady ty první vysokoškolačky a nejen vysokoškolačky, ani ty minervistky. Ono už to průběh toho studia v prvních letech na Minervě jako neprobíhal tak, jako že byly akceptovány všeobecně a tak. Nebyly učitelé, že jo, nebyly profesorky, profesoři, takže v těch prvních letech v 90. na Minervě vlastně přednášeli profesoři chlapeckých gymnázií a aby se učinilo za dost dobrým mravům, tak na těch hodinách zpravidla musela být přítomna nějaká starší provdaná žena, která by na ty mravy dohlížela. V těch prvních letech to byla zejména Pavla Maternová, která byla i zaměstnankyní toho gymnázia, sama byla známá jako spisovatelka, překladatelka, přítelkyně Elišky Krásnohorské. To gymnázium zpočátku ani nemělo právo maturit. Až do roku 1908 jako absolventky museli skládat zase maturitu na chlapeckém gymnáziu. Složili ji, absolvovali vysoké školy, ale osud řady z nich byl podobný právě jako té Marie Zdeňky Baborové, provdané Čihákové. Její kolegyně byla třeba Olga Šrámková, která zase byla jedna z těch velmi úspěšných absolventek Minervy, absolventka filozofické fakulty, napsala disertační práci v latině, jako což právě pro ty dívky latina. A řečtina ještě větší byl pro ně problém, ale zvládali to, řada ukázala z nich, že prostě to zvládají úplně v pohodě, stejně jako ti chlapci, a její osud byl teda podobný v tom smyslu, že zase měla našlápnuto, vyučovala na Minervě, pak se vdala a opustila svoji profesní dráhu a věnovala se rodině, manželovi. Zemřela tak v 50. letech už poměrně zapomenutá, ale v té rodině ta tradice vzdělání pokračovala. Právě u nás v archivu univerzitním před pár lety se objevila jí vnučka Olgy Šrámkové a zajímala se právě o svoji babičku, sama taky doktorka filozofie, historička, působící mimo Prahu, takže jako to jsou rodiny, jejich ženy našláply vlastně tu kariéru a většině z nich vlastně se to udrželo pak, bych řekla, dalších mnoho generací. A my stále mluvíme o českém prostředí. Samozřejmě Minerva to byla české gymnázium, ale jejího příkladu pak následovala i to německé prostředí. A vlastně tady ten rozdíl, že ta čeština, české gymnázium, české vysoké školy, jak si se otevřeli dříve. Oni se otevřeli ty německé stejně, ale on tam neměl kdo studovat, protože vlastně nebylo tady v té době německé gymnázium klasické, které by jaksi dávalo dívkám tu maturitu a tu možnost. Takže první absolventky české univerzity s doktorátem máme už v těch letech 1901-1902, ale na německé univerzitě se první doktorky objevují až asi o 8 let později, 1908, je jich mnohem méně, což souvisí s tím, že na německé univerzitě studovalo méně studentů, ale jejich osudy jsou neméně zajímavé a troufnu si říct, že v některých případech i zajímavější, protože třeba na té německé univerzitě studovalo mnohem více chlapců, ale i dívek židovského původu. Jedna z nich byla například Ida Irma Winternicová, což byla dcera profesora Winternice, indologa známého. Ona se shodou okolností narodila v Oxfordu, když její otec tam působil, a to vlastně potom jí a celé její rodině zachránilo život za druhé světové války, protože ona se provdala za německého lékaře, také židovského původu, a který byl ve 30. letech internován. Ona
za ním odešla do Německa, žili v Solingen a on byl internován na začátku okupace, tedy na začátku, pardon, druhé světové války v Německu pro svůj židovský původ. A ona, protože se narodila v Oxfordu, tak měla dvojí občanství a díky tomu svému anglickému občanství vlastně zachránila teda sebe, své děti a pak vyplatila a dostala i svého manžela teda z Dachau a vlastně pak se odstěhovali do Ameriky a ten jejich osud další se odvíjel tam, ale tím chci říct, že teda nesmíme zapomenout i na to druhé prostředí, i když samozřejmě tady mluvíme o Minervě, o absolventkách České univerzity. Jenom si můžu ještě jenom stručně doplnit, protože mě vlastně ještě teďka k tomu napadlo, jak vlastně Milada povídala o té vlastně jako univerzitní vzdělanosti, o té vyšší vzdělanosti, tak možná ještě by bylo fajn doplnit to, že ta vzdělanost samozřejmě i souvisela se získáváním znalostí nějakých jako praktických činností. A třeba my samozřejmě tato diskuze má být více o té vzdělanosti a třeba o spolcích a ženských roli ženských spolků budeme mluvit v nějaké následující diskuzi, ale jenom že možná i to je součást vlastně té výstavy, třeba role ženského výrobního spolku, kde vlastně se ty ženy, které dříve tu možnost neměly, tak i opravdu z chudších vrstev měly takhle nově přístup k tomu chodit na různé přednášky, získávat vlastně praktické dovednosti, aby se mohly sami uživit, postavit na vlastní nohy a mohly se prostě nějak protloukat životem jiným způsobem než předtím. Že to byl vlastně zásadní jakoby i zlom, že ta role toho ženského výrobního spolku, který vlastně spolu založila právě i Eliška Krásnohorská. Můžu k tomu doplnit jednu věc. Když jste tady mluvila o té Aně Rypáčkové, tak v rámci ženského výrobního spolku, je tady prvenství té Minervy, ale jenom to, vznikla první ošetřovatelská škola ve střední Evropě. Jmenovala se Škola pro ošetřování nemocných, pokud si správně pamatuju název. Byl to kurz několika měsíční, teoretický i praktický a vychoval vlastně první kvalifikované zdravotní sestry. Čili bylo pak na co navázat za první republiky, kdy se tím tématem vzdělání ve smyslu budoucích sociálních... Taková je opět absolventka Minervy, takže jsme zase tam, kde jsme začali. A zároveň se takhle v kruzích přesouváme směrem k trhu práce, jestli to můžu takhle říct. Vy jste zmiňovali, že absolvování ať už gymnázia nebo vysoké školy bylo jistou cestou k tomu žít samostatně a samostatně si vydělávat peníze, ale zároveň jste také zmiňovali, že pro spoustu žen vlastně manželství bylo nějakou stopkou nebo minimálně zpomalením v kariérách. Jak vlastně vypadal nástup těchto vzdělaných žen do práce nebo pracovaly ženy nějak ve větším počtu než do té doby, nebo jak vlastně probíhala ta změna? No, těžko zobecňovat na takhle malém prostoru, ale každopádně byl rozdíl v tom, jak to vypadalo v těch letech 70. jak to vypadalo na začátku století a zásadní změnu pak přinesla první světová válka, protože tam ta potřeba pracovních sil byla taková, že zejména v medicíně a i v učitelských profesích se přestalo řešit, kdo je muž a kdo je žena a bylo potřeba zaplnit ta prázdná místa po mužích, kteří odešli na frontu. Ale to byla extrémní situace. Když se vrátím do 19. století, tak my se teď samozřejmě pohybujeme v prostředí těch měšťanských rodin. Ženy z chudých rodin, ať už ve městě nebo na venkově, ty prostě pracovat musely. Tam nikdo neřešil to, jestli je to nebo není společensky vhodné a únosné. Byla to potřeba pro to, aby rodina měla vůbec dostatek prostředků na živobytí. A když přišla vlastně ta první skupina těch dcer, těch řekněme elitních měšťanských rodin, tak ty si vybírali opravdu profese, která byla ochotná ta veřejnost řekněme, zkousnout nebo přijmout to, co bylo blízké jejich ženské roli. Takže akceptovány byly ženy jako ošetřovatelky, učitelky, vychovatelky, překladatelky. Tohle se dalo tolerovat i dcerám z těch takzvaně lepších rodin, dcerám učitelů u státních zaměstnanců. No a když přišly ty první vysokoškolačky, tak tam teda dost často narážely na takový ten pomyslný skleněný strop a zejména při výběru míst, která byla systemizovaná, že těch míst asistentek, vědeckých pracovnic bylo limitované množství, tak se spíš logicky dávala přednost mužům a tím argumentem tam bylo to, že se očekávalo, že ty ženy se provdají a že pro ně ta vědecká kariéra nikdy nebude prioritou. A pak se tady pořád od toho 19. století
táhla ta představa, že hlavním živitelem rodiny je muž a žena, pokud pracuje, i když k tomu má náležitou kvalifikaci, vzdělání, tak ten její plat se bere spíš jako takový přídavek do toho rodinného rozpočtu. Ale jiná byla samozřejmě situace žen, které byly samy, ale do těchto detailů to tenkrát ta společnost už nějak zvlášť nehodnotila. Ale ten nástup na pracovní trh byl stejně komplikovaný v případě těch vysokoškolaček, jako jejich boj o vstup na univerzitní půdu. Ty univerzitní osudy možná Milada dokáže představit. No vlastně první profesorka žena na vysokoškolské půdě u nás byla Milada Paulová, která se stala profesorkou historie a vlastně profesorkou historie se stala díky velké podpoře svého staršího kolegy profesora Bydla. A jenom, takže to bylo hodně právě v těch ženských případech, že nejčastěji než u mužů, v tom, že museli mít podporu někoho vlivného ve svém oboru, nebo když uvedu příklad třeba první inženýrky architektky Milady Petříkové Pavlíkové, tak její manžel byl zase profesor, byl to profesor na ČVUT, který nějakým způsobem zase jaksi pomohl v té profesní dráze, i když ona sama se velice dobře uplatnila, ona sama je autorkou vlastně řady domů v Praze, ale zase byl vedle ní ten její manžel, který nějakým způsobem v tomto pomáhal. Takže v první generaci těchto vysokoškolsky vzdělaných žen to bylo jaksi hodně o tom. Já tady tak přikyvuju, protože vlastně všechny ty věci, o kterých mluvíte, tak známe i z dnešní doby a nevím, jestli vlastně mě jako těší, že vím, o čem mluvíte, i když nejsem historička, nebo jestli je to spíš smutný. A my za chvilinku se dostaneme do fáze, kdy budou žádoucí otázky z publika. Myslím si, že už se na to všichni těšíte. A jenom možná, než se přehoupneme do tady té části dnešního večera, mohli byste jenom ve stručnosti představit svoji práci, jak vlastně vypadá vaše práce historiček, co to znamená a jakýma tématama se třeba zabýváte, aby jsme i věděli, kam všude můžeme směřovat na vás otázky. Nevím, která chcete začít. Tak já teda... Takže já jednak teda pracuji v archivu univerzity, nebo respektive ústav dějina archiv univerzity, kde já mám na starosti fond filozofické fakulty a vlastně dostala jsem se tam tím, že jsem trošku se angažovala v tom oboru dějin vědy a techniky, kdy zároveň nějaké působení ve společnosti pro dějiny vědy a techniky a vedle toho přednáším na filozofické fakultě na katedře PVH, teda pomocních historických a archivnictví a zase všechny teda ty moje obory a přednášení směřuje do 19. století a českých dějin a teda některých pomocných věd historických. Co se týká mého zaměstnavatele, tak pracuji v Masarykově ústavu a archivu Akademie věd, což je kombinovaná instituce historická a archivní. My máme jako základ toho archivního fondu dějiny vědy, takže to je téma, ke kterému mě ta archivářská práce směřuje a jinak přednáším na filozofické fakultě na Ústavu hospodářských a sociálních dějin a vesměs jsou to témata, která se týkají právě ženské otázky, ženského hnutí a se zaměřením časovým na 19. století, maximálně teda to dlouhé 19. století do první světové války. Tak já jsem se vlastně od začátku primárně věnovala orální historii a úplně jinému jako období, vlastně 50. 60. letům 20. století a třeba magisterský výzkum jsem dělala o politických vězenkyních a vězeňské kultuře. A takže k tomuto tématu, k Elišce Krásnohorské a dějinám českého ženského hnutí jsem se dostala až právě díky jako práci tady v Gender Studies, vlastně díky tomuto projektu a tím, že mě vždycky právě tím navazuju možná i na otázku, kterou si pokládala dříve, vlastně vždycky fascinovaly nějaké příběhy žen právě, o kterých se málo vědělo, o kterých se nemluvilo a takovým asi možná celoživotním tématem je právě nějaké jako ticho, prolamování toho ticha, tak to mě na tom fascinuje a zajímá a vždycky vlastně ta takováhle činorodá práce, jak s archiválem, tak s různými třeba deníky, korespondencí a primárními vlastně prameny nebo dělání rozhovorů s pamětnicemi. Tohle všechno je nějaká jako kombinace zajímavé práce, která mě přijde prostě fascinující a je to taková jako nekonečná dobrodružná cesta, bych řekla. Takže tak.
Díky za představení, i to byly příběhy významných žen českého ženského hnutí. A teďka vás poprosím, já jenom podám mikrofon, aby to bylo na záznamu. Mně spontánně vyletěla ruka při tom, když jste mluvila o té podpoře, teda to byla ta Milada Petříková-Pavlíková, že jo. Tady je jedna ještě velice zajímavá, silná osobnost toho, té druhé půle 19. století, a to je Anna Náprstková. Protože v podstatě tam díky podpoře Vojtěcha Náprstka, jejího syna, došlo k tomu založení toho výrobního spolku, že jo? V podstatě. A tam okolo toho pivovaru u Halánků, tam se koncentrovala veliká aktivistická energie. Takže to je jako velice významný bod. A ještě potom, já jsem vzhledem k tomu, že to mám dost prsty v tom převedení toho odkazu Elišky Krásnohorské v tom 97. roce od pana profesora Bouska, tak já jsem se tím hodně probírala. A vlastně tam je ještě jeden strašně cenný zdroj informační, a to jsou ženské listy. To je neuvěřitelný čtení. To je tak plastické a dneska pro jakoukoliv aktivistku vřele doporučuji. Pokud chcete něco odstartovat, tak se běžte pročíst sem pár ženských listů. Jo. A je to teda dojemný, protože já jsem se koukala, vždycky jsem si říkala, kolik lidí do toho bude psát, ale v podstatě to táhla ta Eliška. Jo. Takže zase se to všechno opakuje. Já na venkově vydávám časopis Lavičky a taky to má být otevřená platforma pro občany, ale prostě ta Eliška byla nesmírný tahoun. No a že měla ten, je to strašně zábavné to čtení. Jo, ona třeba, určitě víte, ona měla pseudonym Soliman Řetkvička. A pod pseudonymem Soliman Řetkvička vydávala vtipy a hádanky. Jo. Takže neuvěřitelná žena a myslím si, že jsem úplně nadšená, že prostě přichází doba, kdy bychom ji mohli takhle zpropagovat. A v podstatě ty možnosti jsou neomezené, protože když se podíváte třeba do korespondence Karolíny a Elišky, to je tak plastický a to je jako připravený na scénář. No. Moc krát děkuji za doplnění a ještě rozšíření toho tématu. Klidně to otvírám i tímhle směrem, nemusíte mít jenom otázky, ale klidně mohla i nějaké komentáře. Mohla bych jenom prosím rychle reagovat určitě, na to. Určitě. Ty ženské listy, to je opravdu dobrá poznámka, protože to byla kronika vlastně toho hnutí. Tam vycházely i medailonky právě těch absolventek, prvních doktorek, jako tam jsou právě ty informace o nich mnohem širší, než v tom denním tisku, kde teda taky vycházely nějaké noticky, takže to za prvý. A jednak Anna Náprsková, to je otázka postavení vdov, že jo? Ona jako vdova táhla, musela a postavení vdov jako žen bylo trošku jiné. Už někdy v raném novověku žena jako vdova měla jaksi silnější mandát, bych řekla, ve společnosti a to se odráželo ta i na jejím osudu a ona to ještě zužitkovala teda tady tou veřejnou činností. Děkuju za to připomenutí. Já o Náprstkových nebudu mluvit, protože to bychom to byli do půlnoci, když by byla řeč o Aně a její snaše Josefě Náprstkové. Ale tahle rodina opravdu pro to ženské hnutí znamenala zásadní centrum, spoustu inspirací. A obě dvě ty dámy, Anna Náprstková i Josefa Náprstková, jsou zároveň výjimkou potvrzující pravidlo, že žena mohla být velmi úspěšnou podnikatelkou a že v té rodině to bylo úplně obráceně. Vojta Náprstek byl vlastenec, mecenáš, filantrop, společenský člověk, který stál za spoustou těchto akcí, ale mohl to dělat díky své matce a pak díky své manželce, protože ty mu zajišťovali takové to naprosto zajištěné zázemí, bezstarostný život, ať už ve smyslu finančním nebo organizačním. A obě dvě ty ženy byly dlouhá léta v podstatě jakoby v jeho stínu. Vždycky se mluvil o Vojtovi Náprstkovi jako o významné osobnosti v české politice, v měšťanské Praze. On to učinil jako neskutečně moc. Ale Josefu a Annu Náprstkovou vlastně vytáhla na světlo světa až Milena Secká těmi svými knihami a výstavami v Náprstkově muzeu. Takže byly zapomenuté dlouho a velkým neprávem, si myslím.
ještě mě k tomu napadá, zase jenom se omlouvám, jedna větička nebo dvě. Bylo takových rodin víc, kde ten muž mohl jaksi něco dělat díky své ženě, která se o něj tak dobře starala, jako u nápesku u Palackých, že jo? František Palacký, který měl velmi dobré zázemí ve své manželce a v její rodině a díky tomu teda mohl psát, jak psal. Rieger podobně, ale Rieger byl i hospodář. Rieger se o to hospodářství i zajímal, ale zase tam byla teda jeho manželka, dcera Palackého, že jo, která primárně vedla hospodářství a on pak mohl dělat tu velkou politiku. Tady máme jeden dotaz. Já bych měla dva dotazy, mě si můžu říct rovnou na jednou. Jednak by mě zajímala jako mezinárodní vlastně kontext toho, té doby, když Eliška právě zakládala, nebo když jsme tady mluvili o konci toho 19. století, o té české ženské vzdělanosti, tak jak to bylo třeba v té Evropě, jestli můžeme jenom k tomu se nějak, nebo okolních zemích, to je jedna věc. A druhá by se týkala potom jako odkazu Elišky v tom třeba 20. století. Jako proč ji máme spojenou, jako vlastně jestli ten, nebo spojenou, tak co si pamatujeme ze školy, no? O Krásnohorský, no? Nudný 19. 20. To je prostě nějaká spisovatelka, no? Asi Hubička možná. Ale jakože vlastně, jaký, jestli ji nějak třeba použil ten režim, jako jestli jsi nějak pracoval, nebo prostě byla to jako jedna ze spisovatelek 19. století, jaký potom třeba byly ještě, jak se s ní pak jako s tím jejím odkazem nějak pracovalo. Děkuju. Tak pokud je o ten mezinárodní kontext, tak samozřejmě v některých zemích bylo možné už dřív, aby ženy studovaly na vysokých školách. Byly tady zmíněny ty naše dvě a takových žen najdeme po Evropě mezi těmi vědkyněmi více, které, ale bylo jim to zpravidla individuálně umožněno, že oni sami si domluvili, že ve Francii, v Británii budou studovat za speciálních podmínek a jenom jako ta jedna žena, která si to tam domluvila, která nějak vynikla talentem a měla eminentní zájem o některý třeba i technický obor, takové případy byly. Ale tady ve střední Evropě nebylo možné studovat a vlastně ta dívčí gymnázia, tak pražské bylo první, pár měsíců po něm v Krakově také vzniklo dívčí gymnázium, ve Vídni vzniklo také v zápětí a třeba v Německu bylo otevřeno až 3 roky vlastně po rakouské, teda po habsburské monarchii. Takže nějaký kontext tam byl, to hnutí bylo širší, ale ty podmínky byly různé v různých zemích. A ten odkaz, to asi Marie nebo... No, odkaz, to je otázka, jakou část 20. století budeme sledovat, protože třeba za doby první republiky byla Eliška Krásnohorská minimálně těmi ženami považována skutečně za jakousi žijící ikonu. Nesmírně si ji vážili. Ty lékařky, které jí chodili ošetřovat, si od ní nikdy nevzali honorář. To je dochováno jako v mnoha korespondencích a pamětech. Když ona chtěla platit za ošetření, tak pro ně by to vlastně byla urážka. Vždycky odcházeli s tím, že nebýt jí, tak by jí teď léčit nemohli. Takže tam se opravdu těšila obrovské úctě, popularitě. Byla v roce 1922 jmenovaná čestnou doktorkou jako první žena vůbec. No a v tom školství po roce 1945, pokud třeba já jsem měla v ruce učebnice, nebo to už byly pak spíš ty mladší, třeba z let 60. 70., tak tam se přesně ztrácí v takových těch kapitolách na konci každého historického období vidí kapitolka kultura, školství a vzdělanost, kde se to jméno Krásnohorské mihne, ale jako spisovatelky v lepším případě je spojovaná s tou hudbou jako libretistka. Ale to, že by se tam nějak zdůrazňoval její podíl na ženském hnutí, na ženské vzdělanosti, to je až otázka opravdu posledních let. Ona hodně byla spojovaná, když se učila literatura takovým tím tradičním způsobem v duchu národní obrození Ruchovci, Lumírovci, když to hodně zjednoduším, tak Krásnohorská se řadila do té skupiny vlasteneckých spisovatelů právě díky svojí poezii vlastenecké. A to vlastně přebylo všechny ty její ostatní aktivity. Vždycky se s ní počítalo jako se spisovatelkou.
máte ještě někdo otázku? Určitě. Já se představím, protože jsem tady poprvé. Jmenuji se Jaroslav Picka, jsem z gymnázia Elišky Krásnohorské na Praze 4, Ohradní. A my se věnujeme odkazu Elišky, ale hlavně její Minervy, takže jsme asi už uznávanými, paní doktorka Bahenská možná potvrdí, uznávanými dědici Minervy. A 20 let teda se pokoušíme nějak tohle dokládat všechno. A můj dotaz směřuje k tomu, jak dalece se kdo věnuje meziválečnému období, kdy ty minervistky se pozvolna už stávaly třeba i slavnými. Já vím, že paní doktorka Plachá teda Milenu Jesenskou zpracovává pěkně, ale jestli třeba teď je nově otevřené muzeum literatury v Bubenči a tam velkou krásnou expozici má Milada Součková, minervistka, že? A téměř u nás se o ní mnoho neví. Já vím z Ústavu pro českou literaturu, že tam mezery velké byly, až to muzeum teďka najednou odkrylo. Ona se například podílela, a to se málo ví, na Vančurových obrazech z dějin národa českého, nikoli spisovatele, kteří byli osloveni, ale právě Milada Součková na té kapitole Stará vlast, to je v podstatě jejím textem. No a jestli teda máme snahy, jo, i o to meziválečné období. Tak. Díky za dotaz, nevím, která z vás ho chcete chopit. Já zkusím jenom to, co mě teď napadlo, když je řeč o krásnohorské jako literáce, tak určitě hodně prací k tomuhle má Libuše Hečková z hlediska literární historie, literární teorie a literární kritiky. A ta se zabývá hodně i tou meziválečnou dobou, českou modernou literární, kam tu krásnohorskou vlastně řadí díky překladům. Jinak Pavlu Plachou, tu jste zmiňoval určitě, ale přiznám se, že jako konkrétní dílo mě teď žádné další nenapadá. Spíš obecně se rozšiřuje to povědomí o těch ženách za první republiky, o jejich významu zapojení do veřejného života. Milada Horáková, to může padnout, že Františka Plamínková. Nemusely to být nutně ženy spojené s Minervou, ale vzešlé vlastně tady z toho podhoubí rozvoje možností vzdělávacích na sklonku století nebo ty první vysokoškolačky. Jestli můžu, tak teda taky si nejsem jistá, jestli v tém obecně nebo komplexně, jestli se tomu někdo věnuje, ale je víc minervistek, které nějak vynikly. Emanuela Nohejlová Prátová, že jo, numizmatička Národního muzea, která i učila nějakou dobu na Minervě, nebo obě sestry Dratvovy, Albína Dratvová, posléze docentka Anna Dratvová, také studovala na Minervě, ale obecně nebo komplexně to asi nějak zpracováno není, ale v biografiích těch žen, které nějakým způsobem vynikly ve svých oborech, je vždycky uvedeno, že jsou absolventky gymnázia Minerva, takže je tímto způsobem potom zřejmě chtělo by to nějaké komplexnější zpracování. Slyším v tom trochu volání po nových badatelkách, které by se tady tomu tématu chtěly věnovat. A napadá vás ještě někoho další otázka? Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat možná, nevím úplně přesně na koho ta otázka by měla směřovat, ale blíže k tomu, jak k tomu vlastně došlo, že ten archiv je právě tady, že v tom roce 97 teda došlo k tomu, že ten pan Bouzek, nebo pan, neznám titul, ale že teda profesor archeologie, pan Bouzek přišel s tím, že to bude tady a protože mi to přijde vlastně jakoby velmi symbolické a důležité, že vlastně v současné jako organizaci, která usiluje o ženská práva, je tady tento archiv vlastně aktivistky za ženská práva, že je to důležité vlastně pro paměť toho hnutí a pro tu současnost toho hnutí zároveň, nebo toho aktivismu. A proto bych chtěla i poděkovat za tu výstavu, že vlastně takováto výstava je a že je vlastně zpracovaná, já jsem ji teda ještě neviděla pořádně, to musím teprve udělat, ale že je vlastně zpracovaná tou formou, která je jakoby přístupná a vlastně přitažlivá i pro tu mladou generaci. Tak. Asi možná vám teda začne. Já jsem teda Jana Hradilková a s Jiřinou Šiklovou jsem začínala gender studies v Klimenské ulici v tom prvním působišti a
pan profesor Bouzek byl její blízký přítel a kolega z fakulty. Takže slovo dalo slovo, pan profesor byl vynikající člověk a prostě jsme se domluvili a ten odkaz byl převeden. Což pokládám za nesmírně cenný vklad do genderu a mám z toho prostě pořád velkou radost. Já jsem potom ještě i psala pro o Elišce Krásnohorské taky na základě teda téhleté inspirace. I když teda ta moje vášeň pro druhou půlku 19. století byla založena už na večerní univerzitě, jako bytové, undergroundové univerzitě. Tam jsem vlastně se začala hodně zajímat o ty reálie toho 19. století a pak to přišlo takhle skrze tu knihovnu, takže takhle k tomu došlo a je to tady. A jsem ráda, že se s tím bude dál pracovat, což se, jak je vidno, děje. A ono totiž ještě spoustu nitek, třeba když jsem psala ty články, tak v Památníku národního písemnictví existuje spoustu korespondence, protože ona teda byla neuvěřitelný člověk. Na to, jak byla nemocná, tak prostě kolik ona toho stihla udělat. To je tak obřímý objem práce. No a samozřejmě si pořád psala. I se Zejerem, myslím si, psala. A tam jsou všechny ty drby, to je to velice dobrodružné. Takže kdokoliv z badatelů mladých nebo badatelek se do toho pustí, tak garantujeme prostě žádná nuda to není. Tak zaznělo tady spoustu důležitých informací o tom, jaký vlastně význam pro dnešní aktivismus a feministické hnutí vlastně má to, o čem se tady celou dobu bavíme. Napadá vás ještě něco, co byste chtěli dodat, nebo jestli ještě někdo máte nějaký dotaz? Napadá to, že jsme možná vyčerpali dotazy. A napadá vás ještě něco, co jsme neřekli, nějaký příběh, který by neměl být zapomenut a který by měl dneska zaznít a zároveň připomínám nebo upozorňuji na to, čeho jste si možná všimli, že my ten dnešní večer nahráváme, takže záznam bude k dispozici a možná a já i třeba sama se na něj budu chtít ještě několikrát podívat, abych zachytila všechny ty důležité informace, které tady byly zmíněné. Ale vydávám mikrofon. Já možná jenom ještě si dovolím připomenout teda znovu pozvánku pro všechny, které jste ještě neměli možnost se podívat na tu výstavu, tak jednak opravdu ta výstava je tady pár metrů prostě na Pražské náplavce, tady pod tančícím domem u kafé Avoid a kafé Galerie, taky jednak teda fyzicky, ale zároveň vás určitě zveme, abyste si sebou vzali svoje mobilní telefony a třeba i sluchátka a jsou tam QR kódy, které si můžete naskenovat a ty vás odvedou do virtuálního prostoru, kde jsou rozšířené informace právě o té výstavě, které jsme dávali dohromady tady s Miladou Sekyrkovou. Jsou tam namluvené ty texty, takže je to formou vlastně podcastu, takže to si můžete dát teďka, máme první jarní den, tak si můžete dát kafíčko nebo nějaký dobrý drink na náplavce a poslechnout si po cestě to mluvené slovo. Je tam i namluvená pohádka Elišky Krásnohorské, takže třeba pro děti určitě to je jako možnost. Je tam i úryvek právě hudební z opery, takže ještě takovéhle věci a máme krásné ilustrace od naší šikovné ilustratorky Barbory Millerové, takže to bych vás ráda ještě... Ano, to je dobrá připomínka. Máme tam velký vlastně banner, který to budeme moc rádi, když se do toho zapojíte, kde je fotka vlastně Elišky Krásnohorské, což je málo známá fotka z jejich 16 let věku před svým prvním dívčím plesem. A tam je právě taková fotostěna, takže určitě si tam dejte selfiečko a fotky. A když dáte hashtag ženy mohou a označíte na Instagramu naší knihovnu Jiřiny Šiklové, tak budeme mít velkou radost. A úplně poslední věc, ještě připomínám, že tady teda v té chodbičce u nás u knihovny je ta mini výstavka právě s těmi perličkami z archivu. Jsou tam takové třeba roztomilé noty hudebniny prostě se skladbou Minervistka, takové zajímavé věci, nebo dokumenty o Františce Plamínkové a další opravdu hezké věci. Takže kdyby vás i to potom zajímalo, tak se o tom můžeme pobavit určitě. Tak napadá ještě vás něco, s čím byste se chtěli rozloučit, nebo myslíte, že už zaznělo všechno, co jste měli na srdci?
Tak já vám moc krát děkuju, zároveň taky děkuju Lichtenštejnsku, Norsku a Islandu za to, že podpořili projekt, který se jmenuje Ženy mohou, vzděláním k nezávislosti, a pozvánky už všechny padly, dotazy už všechny padly. Já vám moc krát děkuju za to, že jste se zúčastnili dnešního večera a že jsme tady mohli zase oživit nějaké vzpomínky a připomenout si dobu, která vlastně vedla k tomu, že vůbec tady můžeme mít nějakou knihovnu Jiřiny Žiklové a že můžeme chodit na vysoké školy, pracovat, nosit kalhoty a spoustu dalších věcí, které bychom jinak nemohli. Tak děkuju a mějte se hezky. Naschledanou.